Dobrý den, dámy a pánové, jak jste si určitě všimli, tak Vánoce jsou za dveřmi a posledních několik let bývá pravidlem, že těsně před Vánocemi a nebo na štědrý den vycházejí fakta vítězí. A možná si pamatujete na poslední update na tomhle kanálu, kde jsem řekl něco ve smyslu... Na tomto kanálu se uvidíme na Vánoce, u premiéry zatím nejnáročnějšího dílu fakta vítězí, na jakém jsem zatím dělal. O iluminátech a tajných společenstvích. No, jak jste asi pochopili ze samotné existence tohohle videa, tak letos na Vánoce fakta nevejdou. S tím, že máme teď teda dvě možnosti. Ta první možnost je, že se kolektivně shodneme, že Vánoce odložíme o pár měsíců někdy na léto nebo tak něco. S tím, že samozřejmě kdokoliv jste pro, hlasujte dole v komentářích, kdokoliv jste proti, hlasujte ještě výrazněji. A nebo samozřejmě přijmeme tu tezi číslo dvě, což je ten skutečný důvod pro to, proč teď fakta nevyjdou. A sice, že oproti předchozím letům, rokům se říká Patriku, kdy jsem většinou strašně moc uspěchával po produkci a ten deadline bral jako vyložený deadline, přes tady nejede vlak, tak mělo to pozitivní asi roli v tom, že fakta vyšla. Na druhou stranu řada věcí mohla být líp a já jsem se rozhodl u Iluminátu to, to dělat jinak, dělat mnohem hlubší přípravu, protože to video je složitější a v podstatě netlačit to na ten konkrétní deadline, který vím, že jsem stýbil ale prostě shit happens, jak se říká. A od posledního updateu se stala skutečně spousta věcí. Já nevím, jak moc sledujete moje ostatní sítě nebo případně další youtubeové aktivity, a nebo jak moc se koukáte do záložky komunity, případně jak moc na vás to vyskakuje. Ale pokud vás to náhodou minulo, tak já od září mám nový kanál, který se jmenuje Spiknutí, na kterém jsem tři měsíce každý den vydával nějaká videa o konspiračních teoriích, o dezinformacích, pseudovědě i o nějaké vědě kolem toho všeho. Teď od prosince vydávám videa třikrát týdně, takže v tuhle tu chvíli, pokud máte touhu potom vidět nějaký nový obsah o konspiračních teoriích, tak jděte na kanál Spiknutí už teď tam mám 73 nových videí. Takže to je takový můj vánoční dárek pro ty, kteří nevěděli, že kanál Spiknutí existuje. Jednoduše řečeno, já jsem ten update točil někdy v půlce července a já jsem se od té doby docela pral s tím, jakým směrem se bude ubírat moje další práce. Byl jsem trošičku zase na nějakým pokrojem vyhoření a tvůrčí krize a v podstatě uh, dospěl jsem k tomu, že vlastně potřebuji nějak zhodnotit ten čas obrovský, který jsem věnoval rešerši i třeba téma, který pak následně nevychází ve videích. A štvalo mě, že uh, na jednu stranu si chci dát strašnou práci s těma iluminátama, o kterých se budeme bavit za chviličku, v jakém jsou stavu, a, ale zároveň, že vlastně vy vůbec nevíte v podstatě, co dělám, že jo, pokud nechodíte na pracovní streamy na Twitchi. A v tu chvíli v podstatě jsem si řekl, dobře, něco musíme změnit a zrodil se vlastně až na konci srpna na dovolený, když jsem, když jsem odpočíval, tak vlastně vznikl nápad toho udělat kanál, kde budu pravidelně vlastně vydávat videa o všem možném, co jsem četl už na téma konspiračních teorií a případně nějakých aktuálních kaus. To znamená, že v podstatě to mi zabíralo velkou část mýho času v září, v říjnu, částečně listopadu, než se to trošku ustálilo. A já jsem vlastně tyko najal pořádně na takový režim, kdy dělám na z čehož se stal trošku můj takový hlavní obsah z toho hlediska, že kratší videa jsou přece jenom pro lidi stravitelnější a jsem vlastně mnohem radši, když lidi dostávají nějaký argumentační náboje z co nejširšího spektra konspiračních teorií. Jo. S tím, že vlastně jsem teda posunul fakta vítězí a hlavně ty ilumináty, kteří jsou teda fakt mega, mega můj projekt, na prostě dlouhodobý projekt. Jo. Takže pokud chcete skutečně detailní povídání o tom, v jakém stavu se nachází, proč, jak jsme se k tomu dostali, uh, ty fakta o iluminátech, tak to rozvádím asi v hodině 20 uh, ve speciální epizodě na Patreonu. Takže dokud z vás do mě podporujete na Patreonu a třeba tam vůbec nechodíte, pokud jste na týru, tuším 5 dolarů a víš, tak máte přístup k poslednímu videu, kde rozobírám všechny detaily, které by vás mohly zajímat. A tak to vezmu stručně pro ty, kdo prostě jenom chodí na tady ten kanál a čekají na fakta. To, čím já tady mávám v ruce, je první verze scénáře, kterou jsem si konečně dopsal asi měsíc zpátky, vytisknul a začal jsem dělat úpravy. V tuhle tu chvíli samozřejmě můžete všimnout, že se prostě s tím lidí pracuje. Úpravy ruční byly dodělány, velká část už je upravená i následně do verze 1.1 na mých, v mých dokumentech, s tím, že tam potřeba ještě dopsat nějaké věci, které předchozí Patrik přeskočil a trošku doladit závěr. To je teda první věc, je, že vlastně ten scénář existuje, už existuje i jeho lepší verze a ještě bude docházet k několika jakoby řekněme předěláním a úpravám pro to, aby vlastně přišla ta fáze produkční. Jak jsem totiž říkal a rozvádím to i v tom dokumentu na Patreonu, dokumentu, asi to je dokument, tak v podstatě tady ta fakta budou trošku jiná v řadě různých věcí a jedna z nich je produkční náročnost. Například to, co mě čeká teď, ještě do konce roku a zapracuju další nějaký změny do té další verze scénáře a už jsem dohnutý s jedním grafikem lomeno ilustrátorem, že tam budeme mít takový cool vizuály, doufám. Kde vlastně já některé scény mu načrtnu, připravím, aby on začal vlastně pracovat na tom, aby v následujících měsících vznikl i unikátní vizuál pro ta fakta. Takže jednoduše řečeno, abyste měli představu o tom, co se z toho stalo. V podstatě v tuhle chvíli už je hotová osnova, je kompletně hotová rešerše a mám teda hotovou nějakou druhou verzi scénáře první části iluminátů. V podstatě v tuhle chvíli je stav takový, že ilumináti budou rozděleni do čtyř plnohodnotných videí. Čtyř plnohodnotných fakt, která na sebe budou uh, uh, následně navazovat a budou vycházet v průběhu. Příštího roku. Já vím, že to zní jako monumentální projekt. Vím, že uh, moje historie jakýchkoliv sérií není úplně skvělá v tom, že řada z nich nebyla dokončených, proto jsem zvolil trošku jiný přístup. A sice ten, že teďkon veškerá rešerše prakticky s nějakýma drobnýma doplňkama, které ještě přijdou, uh, byla udělaná dopředu. Na všechny čtyři díly dopředu mám v podstatě hotovou rešerši osnovu, co všechno tam bude. A jakmile dokončím druhou verzi tohohle scénáře a uh, na, napíšu grafikovi, co z toho má začít dělat za scény, tak za A začnu natáčet tu verzi na hrubo, abych viděl, jak to funguje, než se přesunu na set, který bude jiný než tady a za B okamžitě začnu psát na základě té rešerše, co už mám hotovou, scénář na dvojku. A v podstatě ideální stav je ten, abych... V v prvních měsících příštího roku měl nějakým způsobem připravený ty scénáře najednou a mohl je točit uh, v podstatě takovým způsobem, Jacksonovským způsobem, pána prstenu trilogie. Já vím, že <hým> přirovnání není kvalitativní, ale čistě produkční. A vlastně, abych se vyhnul tomu, že po jednom, dvou videích už nebudu chtít pokračovat, chápete? Ten důvod je prostý. Já jsem totiž postupem času při rešerši hromady různých materiálů dospěl k tomu, že ilumináti nejsou jenom příběh bavorských iluminátů. Není to jenom o jednom tajném společenství, protože oni mají absolutně fascinující historii, která se prolíná od 18. přes 19. a 20. století až do současnosti. A když jsem začal psát původní verzi scénáře, tak jsem zjistil, že to prostě nefunguje tak abych tam popsal všechno, co mi přijde zajímavý. A začal jsem to vlastně rozdělovat a rozdělovat a rozdělovat. A v tuhle tu chvíli je plán takovej, že první díl, který je tady v podstatě hotový, je o bavorských iluminátech, o těch skutečných iluminátech v 18. století, kde jsem si nastudoval obrovské množství těch nejlepších informací, co jsem na to téma byl schopný najít. A v podstatě tam pokryjeme vyloženě historii toho řádu a zednářů. A je to, je, to hrozně zajímavý téma, který samo o sobě vystačí minimálně na hodinový dokumentík. Následně druhý díl bude věnovaný Legendě iluminátů, která se začala budovat po té, co se rozpadly na konci toho 18. století. Takže tam uvidíme, jak začaly vznikat postupně ty konspirační teorie, jak se začaly prolínat s jinými a budeme pokračovat dál k současnosti. Po dlouhém uvažování jsem se rozhodl, že třetí samostatný díl bude věnován antisemitismu. Což zní trošku zvláštně a zdánlivě to nemá s Illuminati nic společného. Ho, má. Má to hodně společného, protože bez toho, aniž bychom pochopili, jakým způsobem se napříč v jako více než dvěma tisíci lety historie prolínal antisemitismus a jak se vlastně Vetknu do těch konspiračních teorií o iluminátech, tak nemůžeme pochopit tu část poslední. A ta bude věnovaná e, vlastně současnosti. Od druhé poloviny 20. století, po druhé světové válce, až do současnosti, kdy vlastně došlo k nové aktualizaci takovému spinu e, konspirační teorie iluminátů, tak jak ji známe dnes. A říkám, každé to video bude mít podle mého odhadu hodinu a více. To znamená, že rozhodně ten plán je takový, že nejde o to, že by to bylo jedno video rozdělené do čtyř. Naopak, to téma samo expandovalo že čtyři videa mi přijdou takový nejlepší základ, jak to udělat. Jakmile se dostanu do dalších fází, ať už psaní nebo nějaké produkce, ta vás o tom určitě budu informovat minimálně na Patreonu, případně tady v příspěvcích, anebo mě můžete sledovat na Twitchi a dalších sociálních sítích, kde budu určitě dávat nějaké fotky a updaty, takže se nebojte, budu průběžně říkat, jak jsem na tom. Takže tímto se moc omlouvám, že jsem v podstatě rok dopředu týzoval, že přijdou fakta na Vánoce, že jsem to slíbil, byl to skutečně můj plán, ale letošní rok se změnila strašná spousta věcí i ohledně toho, jakým způsobem jsem přistupoval k práci, jak se mi vyvíjelo to téma pod rukama. A upřímně radši poruším tady ten slib, když vím a chci, že ten produkt pak bude lepší. Takže doufám, že tady to pochopíte a samozřejmě, jak říkám, pokud byste chtěli teda nějaký obsah místo iluminátů, tak hromada videí je teď na spiknutích. Když tak dám dolů odkazy i na moje záznamový kanály z Twitche, kde najdete nějaký pracovní rozbory. Já postupně možná udělám i nějaký sestřih nějakého backstage, právě práce na iluminátech, což jsem dělal i v rámci Twitche. A případně, kdybyste chtěli něco odpočinkovějšího, tak mám i záznamový herní kanál, takže obsahu budete mít určitě spoustu, jenom fakta, hashtag budou. A víte co, dáme si na závěr schválně někde zprostředka prostředka takovej drobný teaser a schválně uvidíme, jestli ta finální podoba scénáře bude úplně stejná oproti tomu, jak to tady vypadá přeškrtané na papíře. <těk> Takže bez kontextu uprostřed ilmrátů. Jenže, jak už jsme zjistili, Adam Weishaupt je tak trochu nepoučitelný debil a začne Adolfovi pracovitosti okamžitě zneužívat. Nejdříve hodnotí nabírat nové členy, aby mohl postoupit v řádu výše, jenže to funguje až moc dobře, Adolf se svým nadšením a skvělým sociálním kapitálem naverbuje k iluminátům samé seniorní členy zednářů, kteří rovnou dostanou hodnost minervalů a stále se dožadují dalších tajemství a postupu, které jim Adolf ani Adam nemohou poskytnout. Adolf je nezná a Adam je prostě ještě nemá hotové. To je jenom tak pro představu, já jsem si tady mimochodem rovnou udělal ještě poznámku, když jsem prohodil dvě slova. Myslím si, že ještě tady ten scénář projde několika úpravama. Jinak tohle tu chvíli má asi 34 strany, jestli se, se nemýlím. Což ano, v tuto chvíli je nejdelší scénář, jaký jsem na fakta udělal. A to je jedna čtvrtina iluminátů. Takže toliko k faktům, jak říkám, kdyby vás zajímalo víc, rozvádím to detailněji právě v tom videu na Patreonu. Moc díky lidi za to, že máte trpělivost a že mě podporujete všemi možnými způsoby. Vězte, že já sám strašně moc chci, aby fakta byla. Jenom chci s těmi ilumináty udělat něco jako jiného a speciálního. Takže fakt díky moc za trpělivost. Vím, že to trvá, vím, že to ještě trvat bude. Budu vás informovat o postupu a jednoho krásného dne, na který se strašně těším, se sejdeme na premiéře. Teďkon vám přeju hezké svátky, uvidíme se u spiknutí nebo u streamu na Twitchi, mějte se fajn, užívejte pohodu a naviděnou.